Teďka zase zabrzdíš ty. Ach jo. Musím se rozmotat, ty mě vždycky zamotáš, víš? Tady jsou ale šutry zase do prdele. Tady musíme trošku opatrně benžovat, víš? Ježišmarja. Tady Benji. Benji doleva. Benji. Pojď. Šup. Jdeme. Ne, pojďme, máš to za nožkou. Máš to za nožkou, víš to? Pozor, máš to za nožkou. Aha, my zase svítíme. My zase svítíme. Pojďme, pojďme. Pojď. Pozor, Benji. U mě zůstaň. Slyšíš? Na blízku. Pojď. Hej, a stop. Benji, zastav. Benji.